Tomáš a celý Matouš, Jakub, syn Alfeu a Tadeáš, Šimon Kananejský a Jidáš Iškariotský, který ho pak zradil. Těchto 12 Ježíš poslal. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Ježíši. Že mám takovou hlavu, že asi nevidíte z těch letů pole. Pole možná nevidíte, ale co za chvíli uslyšíte, tak to je, že začne vysychat v krku a bude se vyhýbět vás. Protože nemývám to vyslat často, ale jsem tam přeci jenom tímto opatru. Tak se tady tady stojí si, on je posítl, aby právě to hrdlo zvlažil. Ale řeknu vám, proč k tomu dochází. Dochází k tomu proto, že dneska fakt slavíme perfektní den. Řekl bych úplně s prdem, protože když někdo je 30 let v jízdě, tak to si myslím, že si zaslouží obdiv. A když někdo je už 30 let v tom kněžském biznise, no tak to cítíme, že přeci jenom ještě něco moc. A jak Miloš pěkně řekl na začátku, ono i 30 let má časti. Je něco nádherné. Mě to čeká za chvilku, takže už vím, o čem mluvím. A je to určitý takový okamžik, kdy je možné se podívat zpátky, určitým způsobem bilancovat, určitým způsobem hodnotit a také ale přeci jenom ještě zhlížet i do budoucna. A tak dneska právě tím dnem děkujeme Pánu Bohu za dar kněžství vašeho pana faráře. Ale nejenom vašeho, já si trošku hřeju polivčičku, ale i mýho, protože já přeci jenom nezapomínám na to, kde jsem vzešel, kam jsem se pak posunul a vlastně my jsme se s Milošem, abych tak řekl, služebně nepotkali. Protože já jsem z farnosti odešel v roce 92, jsem dělal šoféra takového příležitostního ministranta, pátru Večekovi Smištíkovi, který tady zde v České Třebové působil. Ale občas jsme se spolu potkali, ať už když jsem náhodou tady byl v týdnu, anebo v neděli večer na mši svaté, takže jsme o sobě věděli, ale nějaký takový vztah, ani osobní přátelství, ani osobní známost jsme nepěstovali, protože nebyla příležitost. A ta příležitost ale se naskytla velmi brzy. A já možná to trošku, když jsem si to připravil až v závěru, ale myslím si, že je dobré, aby to zaznělo na začátku. A já se tak trošku vždycky takhle budu otáčet, protože dneska skutečně to je velmi osobní, nebo aspoň já to tak vnímám, že dneska samozřejmě je to o Hospodinu. A dneska především je to Miloši výpověd. A je potřeba si trošičku ten svých 15, možná 5, 9, možná 20 minut slávy uží. A tak já si budu často takhle vracet k tobě a zaspomínám si na to, když jste se potkali osobně poprvé. My jsme o tom, možná jestli si vzpomínáš, tak už jsme o tom částečně mluvili, ale bylo to v zimě, nevím, jestli to bylo v únoru, v lednu, krátce po tom, co si přišel, pro vás později narozené, zvláště neříkám dříve, protože je to prázdně, pro vás později narozené, chci jenom říct, že v lednu a v únoru bývalo v České Třebové spoustu sněhu, mrzlo a byly tady ideální podmínky pro zimní sporty a obzvláště pro běžecké lyžování. A tomu já jsem se dost intenzivně v tu dobu věnoval, když se přeneseme do toho roku možná 90. 3, 2, 4, který tam nějak bylo. A já jsem takhle šel z tréninku a v Javorce jsme se potkali. Byla docela už tma a já jsem šel z tréninku a Miloš měl ty prdínka na ramínku a šel předelišovat. Tak já jsem se slušně představil, protože mi to přišlo hodný, když se vidíme tvář v tvář. Řekl jsem, kdo jsem, co jsem, řekli jsme si vzájemně, že se vlastně známe, i když teda jenom vizuálně. A já jsem si tu chvíli říkal, není ten chlap nějaký divný,
to je tma. Já tu zdyší jsem zmrzlé jak Kafka, těším se do vany a čaj. A on jde vživat. Je fakt asi trošku té... No, nicméně fakt jsem si to myslel. Zcela upřímně jsem byl o tom přesvědčený. A říkám si, no jo, ale na tom něco asi bude. A říkám si, no zaplat pánu, že farář aspoň vytáhne ty paty z kostela a jde se aspoň proskočit na ty prky. A jak ta léta obíhala, tak dneska jsem v úplně stejné situaci, kdy jsem vděčný za každou chvíli, za každý moment, kdy se dostanu, ať už na to líže, případně na to, a vůbec mi nevadí, že je tma. Bez čelovku, nebo tenkrát toho šudrou silu, co se řeklo, že bude svítit na cestu Boží slovo, což dneska chápu víc, než tenkrát, ale to přišlo fakt jako první. Ale dneska to ocenili a jsem rád za tu radu, kterou jsem tenkrát už těžil, když už uteklo, bylo 30 let, a stále se to pamatuju a snažím se tím žít. A teď třeba tady přišla ta chvíle, kterou jsem avizoval, že skutečně mám napad